Dnešním milým hostem Ponte Reportu je kastelánka zámku Jezeří paní Hana Krejčová. Dobrý den. Dobrý den. Máme 17. duben. Za normálních okolností už by byla rozběhnutá sezóna návštěvnická. Zatím není, bohužel, vzhledem k pandemii, vzhledem k tomu aktuálnímu stavu. Co se děje na zámku? Je tam klid, je tam ticho, děje se tam něco? To jsou takové otázky, jako když se uh, ptají kastelánu, co dělají v zimě. Uh, ta představa je, že jak se zavře, tak ty lidi tam si hodí nohy nahoru a nic se neděje. Samozřejmě té práce je spousty, hlavně na takovém objektu, jako je jezeří, které je veliké a které bylo zanedbávané a práce tam je spousta, takže my opravdu, pro nás je to teď, jak bych řekla, i trošku výhodné, protože můžeme bez toho spěchu před otevřením uklízet a dělat takový úklid, údržbu, vyklízení prostorů, přípravu daleko lépe a pečlivěji než v jiných letech. Takže výjimečně jako jedni z mála vítáte tenhle stav? No, jak se to dá říct, já myslím, že <laughs> vítám. Ono je to tak, je to schizofrenie. Na jednu stranu samozřejmě nám je líto, že se nemohlo otevřít, protože pro nás třeba jsou to i výnosy od návštěvníku zestupného zájem, tak komunikace s těmi lidmi, ale zároveň ten zámek si potřebuje jakoby, Odpočinou a je spousta prací, které v podstatě nejdou dělat, když zámek je zavřený mimo tu sezónu kvůli klimatickým podmínkám. Takže teď třeba se mohou dělat práce, které jinak se odkládaly, protože díky provozu třeba v prostorách se nemohlo pracovat. Takže já si myslím, že i pro zámek je to prospěšné je to asi tak, jako že i pro člověka, který z toho koloběhu životního si nuceně někdy musí odpočinout, když zjistí, že to tělo už nechce sloužit a řekne mu stop. Takže já si myslím, že nejenom pro zámek, ale pro celou společnost je pozitivum v té situaci, aby se trošku sklidnila a hledala sama sebe a podstatu. Takže kdo zná zámek jezeří, jako věřím, že nás je spousta, tak ví, že je tam opravdu hodně práce. Co si mám představit po tím, že tam tedy pracujete, že tam děláte? Kolik vás na to je? Můj tým, včetně mě, je nás šest. Jsou to průvodci, je tam jeden lesník, a uklízečky nebo provozářky. Takže práce jsou takové, že teď se třeba jedna část nebo jeden člověk hydrovoskuje podlahy, jako pořádně ty parketové podlahy, aby se, úplně se blízkají. Pak samozřejmě vyhrabávání zahrady, práce v parku, že takové ty zahradnické, lesnické práce. Potom příprava třeba nové, nov, nových prostor, které chci ukázat v sezóně, až se otevře. To znamená práce na knížecí jídelně a přilehlém salonku. To budou lidi překvapený, protože Díky tomu, že jezeří má velké pokoje, tak budeme moct ty prohlídky dělat i tak právě v těch velkých místnostech reprezentativních. A samozřejmě takovou hlavní věcí je, že pokračuje stavba, pokračuje obnova zámeckého divadla, takže i to bude něco jiného, takže tam je velký vlastně pracovní nasazení. Zámek je je na velmi atraktivním místě. Vím, že stále tam prudí opravdu spousta lidí. Vnímáte to i teď, byť jsou tedy opravdu je zámek zavřený. Vidíte tam třeba, že opravdu tam lidi vyjedou do té přírody, do lesa? Ano, vnímám. Ono je v podstatě jako kdyby bylo otevřeno, protože tam, kdo to tam zná, jsou tam taková dvě místa, dvě parkoviště pod sebou a Oni jsou v podstatě teď plná a auta stojí i na příjezdové komunikace pod zámkem, takže lidi se rozhodli, že tedy, když nemohou svůj život žít, jak byli zvyklí, takže budou navštěvat toto místa. Já jsem na jednu stranu ráda, že to jezeří je už tak jako v povědomí, jak jste říkala, tady našich návštěvníků nebo obyvatel, že už to mají za svůj cíl výletu. Akorát jsem trochu zneklidněná, tím, že v současném období sucha a vyschlého lesa, tak nemám klidné spaní, protože se těsím nezodpovědných návštěvníků kuřáků, třeba byť sama také řeším, ale to je velké nebezpečí, protože v tom rozsahu ty lesy vedle zámku, tak to je problém. A potom také, já jsem vám před natáčením říkala, že mě hodně trápí a bolí, že když lidé hledají útěchu v přírodě a odchází si odpočinout, takže tam po sobě zanechávají ten nepořádek a nechápu, nechápu vůbec to myšlení, že někam jedu, jedu se potěšit a zároveň tam po sobě nechám něco, co to těm ostatním lidem zase znepříjemňuje a následně se to musí uklízet, takže bych apelovala tímto směrem, uvědomme si, že ta příroda nám pomáhá, tak se k ní chovejme hezky. Před pár dny byl zámek Jezeří zařazen mezi sedm nejohroženějších pamětihodností Evropy. Co to pro vás znamená? Pro vás osobně a vůbec pro zámek jako takový? Já tuto otázku v poslední době slýchám často a také stále stejně odpovídám, že já zatím nevím, co konkrétního toto ocenění přinese protože si myslím, že nemáme s tím zkušenosti, že v historii to poprvé, co jako česká památka nebo nějaká zajímavá stavba byla vybrána. Pro mě je to takové zadosti učinění, že jezeří bylo vybráno jako významný, význam, významný monument nebo významná stavba v rámci celé Evropy, čímž také je. A je to takové zadostičení právě tím, že roky už, co jsem nastoupila na to místo, jsem tam už dlouho, ani byli? Ale... jak dlouho. <laughs> od otevření, kdy se poprvé užilo otevření jezeří, takže od roku 96 A celou tuto dobu se snažím, jak odborné laické veřejnosti, říkat, jak významná památka je v našem regionu, že my se k ní chováme neustále jako k nějaké popelce, jako k nějaké stavbě druhé, čtvrté cenové skupiny, ale jezeří nemůže za to, jak dopadlo, jinak je srovnatelné třeba s českým krumlovem a s těmi turistickými giganty a možná v kontextu právě krajiny, která byla významným nebo je součástí jezeří, já jen odbočím, v současné době mi právě také trápí to, jak se mění podoba svahu Krušní hor tím, že tam dochází k masivnímu kácení bukových porostů. A to si myslím, že je věc, která by se měla zahrnout právě do toho programu záchrany, co se týká evropské záchrany vůbec lokality, protože zámek není sám o sobě, je to celý komplex, takže teď jsem odbočila, takže i to by mělo být právě si myslím, ten důraz na zachování nejenom toho objektu, ale té krajiny jako takové, jako barokní koncipované krajiny, včetně přísné ochrany té lokality, protože ona sama byla vymezená jako cená evropská lokalita. Takže to si také slibuji od toho, že se bude jiným způsobem přistupovat i k celému tomu okolí. A kdo vlastně jako rozhoduje, nebo kdo nominoval zámek jezeří? Protože ono vlastně někdy loni, v prosinci, bylo ještě 14 těch pamětihodností, teď si čekalo do toho března na těch sedm vítězných, takzvaně. Kdo vlastně jako rozhoduje o tom, no se se kdo bude ptáte. nominován? Je to nějaká komise? Ale tomu předcházeli, v podstatě se rozhodlo naše generální ředitelství, když bylo informováno o tomto programu, tak se rozhodlo zařadit jezeří, takže ten impuls byl z našeho generálního ředitelství z památkového ústavu, tomu předcházely různé studie, my jsme museli dávat různé podklady, byla to vlastně taková diplomová práce, která se předkládala předtím a to, kdo rozhodoval, to opravdu nevím složení té komise, ale mám radost právě i z toho důvodu, že to bylo objektivní, protože opravdu, že to tak zaujalo tu, tu komisi, která tam je, že je to tak výjimečné, že mám radost té objektivity, že nikdo nemůže říct, i když ty hlasy se objevily, no to je nějaká vadíura, aby si někdo pomohl, opravdu není, takže já doufám, že právě ta pozornost té Evropy, to, že vlastně i trošku jakoby přinutí naše odpovědné činitele z různých těch sfér státní zprávy, aby se začalo přistupovat k jezeří tak, jak si zaslouží, protože ta jeho hodnota je opravdu mimořádná a jak Jste říkala, že znáte, tak i vizuálně jezeří si nespletete. Je to opravdu v rámci té evropské kultury tak unikátní věc, že na první pohled poznáte, že se jedná o jezeří. Jak jste říkala, jste tam od roku 1996. Berte to i jako takové své osobní vítězství, protože samozřejmě na tom všem máte vy osobně lvý podíl. Tak chtěla bych být, měla bych být skromná ale zase bych e, neměla lhát a neměla bych být pokryte. E, takže samozřejmě, že to beru i jako své osobní vítězství, protože jak když jsem nastupovala na jezeří, tak mě říkali podle mě jako destinové, dávej si studené obklady, aby ti to přešlo, protože kdo by sem chodil, jak to by vypadat, jsi blázen, že jako asi si, si děj, co chceš tady. A protože jsem berána se nebo jsem takový zabejčený tvor, tak jsem říkala, no tak když už teda tady mám něco dělat, tak já to dotáhnu k nějak, aby opravdu... Takže z tohohle mám radost, to, že zpočátku opravdu lidi pochybovali, nevěřili a to, že konečně to jezeří se dočkalo toho, vlastně je to uznání, že jo? takže to beru jako vítězství nejenom moje, ale i toho objektu, protože je to zvláštní, ale vždycky ten zámek, ten objekt, on si správně jako umí určit, kdy co a on si to vlastně to vede svým způsobem, protože třeba se stalo, že už byly nabídky nebo vypadalo na nějaké investice, na nějaké peníze z norských fondů, z těch IROPů a vždycky z toho sešlo nějakým způsobem. Já jsem váková docela rozezlená, protože jsem si říkala, zase jsme druhý a pak zase nebudem, že. Ale ono je to v podstatě dobře, protože se ukazuje, že třeba velké investice najednou hodně peněz těm památkám ubližují. A to je že si řeklo, tak takhle to nechci, já si počkám na něco jiného. Takže ono je to tak, že když se nechá člověk vést, jako i v životě, když se nechá trošku vést a neprosazí jenom svou, tak si myslím, že to je vždycky jenom k dobrému. Aktuálně taky proběhla médií informace, že důl Kohinor ukončí dobývání zbytkových zásob v těch bočních svazích lomu ČSA. Dotkne se to nějak? Není to Kohinor, já vás opravím. <laughs> je to čes, jako vlastně Velkom ČSA, mm. možná, že teda jsou to zaměstnanci, bývalí zaměstnanci mm. Kohinoru, protože to se jedná o Hlubinou těžbu, ale já mám aktuální informaci, že díky špatným podmínkám a díky komplikacím nejrůznějšího druhu se, myslím, je to dva dny stará informace, hmm. že se ta těžba zastavila. Úplně. A Zámku jezeří se to nějak dotkne, nedotkne? Tak já nejsem, nejsem vlastně odborník, abych posoudila, do jaké míry tam dochází k nějakým geologickým problémům, protože to se týká hlavně okolí Zámeckého parku ale samotný zámek na, na, něj to vliv nemá, nebo ta hlubiná těžba, protože ona tam probíhala už kdysi historicky eh, z dolu koněv. Co je pro nás pozitivní, že eh, velkolom Česa jako takový eh, se má zavřít v roce 24 úplně, to je také velké vítězství životní, to taky si že říkali, že to asi takhle nepůjde. A to, co je pro mě zásadní, protože já jsem člověk, který miluje vodu, je úplně jako závislý na vodě, nejenom, ale i psychicky, tak to, že se začne napouštět jezero, které bylo kdysi pod zámkem Komořanské, pak Dřínovské, tak to je pro mě obrovská naděje a štěstí do budoucna. A ještě další novinka, která se týká zámku jezeří. Příští rok by se mělo objevit nebo měl zámek jezeří objevit na poštovní známce. <laughs> A to, jsem, to se mě zaskočila, já to teda vím, ale nemůžu žádnou informaci o tom říct, že, jenom to, že se těším, protože ta iniciativa nebyla že jo, od nás. Ale děkuji všem, kteří se o to zasloužili. A je to úžasné, že ty to že vedle prezidentů a různý třeba krtečku a čtyřlízku, tam bude i zámek jezeří, tak to je zase je vidět, že opravdu postupně se posunuje vnímání zámku jako tím správným směrem. A je to tak, že to období je zhruba 20 let a ono to vlastně tak odpovídají tomu dospívání, uvědomování si, že jo, přerod, přerodu té společnosti. A nebo jako když zakládáte zahradu, když založíte první stromeček, tak musíte počkat těch 20 let, aby, ten, aby zahrada nebo park nějak vypadal. Takže teď už je to dobrým směrem a jezeří má nakročeno dobře. Poslední otázka. Zatím to vypadá, že 8. června by se tedy za přesně definovaných podmínek, což se Které asi ještě, ještě stále neumí někdo mm -hmm. představit, tak by se měly otevřít vrata, zámků hradu. Tak co jste si vy připravili tedy pro návštěvníky? Jak tedy na toho slavnostního 8. června, jestli se budeme držet přímo tohoto data a vůbec do té nové sezóny návštěvnické? Tak já nejdřív bych se vyjádřila k tomu, co říkáte. Ono je to... U hradu a zámku je to trošku komplikovanější, než pravidla třeba v hypermarketech, protože plus minus, nebo v nějakých jiných provozovnách, protože plus minus jsou stejné. Jsou tam stejné vchody, stejný režim. Na těch objektech je to trošku jinak, protože každý objekt má jiný vstup, jinou pokladnu, jiný prohlídkový okruh, jinou kapacitu personální. Takže uvidíme podle přesných instrukcí, co bude muset všechno zařizovat, ale určitě ten provoz bude jiný, bude asi omezeným, co se týká třeba kapacity naplnění prohlídek, protože uh, my jsme měli třeba 35 uh, lidí na prohlídce, to nebude možné, i když velikost zámku uh, na délku by to umožňovala, kdyby stály 2 metry, máme 70 metrů, na délku, takže možná by to i šlo, to zase by neslyšeli. Uh, ale samozřejmě uh, ten provoz bude probíhat jinak, bude tam možnost využití prohlídky bez průvodce s textem, uh, budou tam různá omezení asi při vstupech do areálu, jako co se týká hygienického ošetření a takových zón. Ono to vlastně teď odpovídá skoro tomu hradu, že máte jednu zónu volnou, pak máte další zónu zahrady a pak bude další vnitřní nádvoří, takže u každého bude zřejmě nějaká služba, která bude ten počet návštěvníků nějakým způsobem regulovat, protože v sezóně jsou dny, kdy vám tam přijde najednou stovky, když je hezky stovky mm. lidí. Takže ten provoz se bude muset upravovat. Uvidíme, co se dozvím úplně, jak konkrétně, co se dozvím všechno přesně. Takže, ale ten provoz bude trošku jinačí. Jinak, jak jsem avizovala, tak se těším, jestli se nám podaří dodělat ty vlastně velké místnosti Piana Nobile, tu knížecí jídelnu, takže si myslím, že lidi budou hodně překvapený, protože netuší, jak ten zámek je veliký. Už se moc těšíme. Já vám moc krát děkuji za návštěvu i vůbec za to všechno, co děláte. Děláte to výborně. Děkuji. Dělejte to i nadále. Děkuji. Já moc děkuji. Hostem Ponte Reports byla paní Kastelánka zámku jezeří Hana Krejčová.